Milí přátelé, drazí nemocní, milí seniori, sestry a bratři. Čas od času se objeví snahy odněkud odstranit kříž. Jednou je to z letáku nějakého obchodního řetězce, kde kříže na kopulích chrámů úplně nezapadají do propagační strategie. Jindy je to z nějakého veřejného prostranství, a nebo třeba ze škol v té či oné zemi. V prožívání postní doby a Velikonoc má kříž velmi důležité místo. Nejen, že se během postu modlíme pobožnost křížové cesty, ale v jednom ze dnů velikonočního třídení na Velký pátek je uctívání kříže podstatnou součástí bohoslužby. Jakoby nám Velikonoce každý rok připomínali, že kříž z života odstranit nelze. Právě naopak, bychom ho nikdy neměli ztratit ze zřetele. To, co se na kříži odehrálo, má totiž pro nás zásadní význam. Je to Ježíšova oběť za naše hříchy. A tu není možné z lidských dějin vymazat. Byly v dějinách tendence představit křesťanský život pouze ve znamení vzkříšení. Jakoby byl pouze jednou velkou oslavou. A nebo představit mladým lidem evangelium bez jakéhokoliv požadavku na sebezřeknutí se a oběť. Bez kříže ale ztrácí křesťanství svůj základ a je nevýrazné, vybledlé a zamlžené. Kristus bez kříže nás nechává zatížené našimi hříchy. Stvoření nestálo Boha nic, ale vykoupení ze hříchu ho stálo život. Láska bez oběti není láskou. Už více než 2 roky jsme denně informováni o válce na Ukrajině. Kyjevský rodák, křesťanský filozof Nikolaj Berďájev kdysi napsal, že oběť je právě to, co chce svět odejmout z křesťanské víry. Oběť je náročná. Vyžaduje dát něco ze sebe. Bez ochoty k oběti, bez připojení se ke Kristově oběti, je naše víra prázdná. Milí bratři a sestry, drazí nemocní, chci vám poděkovat za to, že své bolesti a svá utrpení spojujete právě s Kristovým křížem a přinášíte je jako oběť za své blízké, za farnosti, za diecézy. Proměňujete je tak ve znamení naděje. Svět potřebuje kříž právě proto, že je znamením Kristově oběti za naše hříchy. Svět bez kříže a Kristovy oběti by byl světem bez naděje. Můžeme si to připomínat každý den slovy jednoho známého starokřesťanského zpěvu. Ave crux, spes unica. Buď zdráv kříži, jediná naděje. Přeji vám milosti plnou postní dobu a Velikonoce plné naděje. Váš biskup Martin.